dřív. Mm-hmm. Ne, my se, my se na rozdíl od nich trefíme. Aaaaaa, dolů, dolů, dolů. Tamhle, jo, dobrý. Tamhle, pojď, pojď. Já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy. Přidáš já úplně, OK? This friendship is over. Fair enough. Ale naštěstí jsi vybral dobře. Ne, poslal jsi to všem, ty mrtko. Je to tak, poslal jsem to všem. Jsi skorát byl ve hře, připravený se připojit. Já kvůli tobě přijdu takhle brzo z práce. Kvůli mně? Jsi prostě přišel brzo, protože jsi skončil, ty hade. Jo, jsem měl noční, takže jsem... jsem brzo vstával kvůli tobě, to ještě horší. Jsem přišel brzo z práce kvůli tobě. Pošeptat TS-ko tomu týpkovi, co s náma v týmu. Ať máme... Pošeptej mu to. Haló, týpku. ASMR stream. Ty potkane. Akorát furt nevím, jestli teda bude ta hra... Uvidíme. Eliminátorovi. Eliminátore. Proč tady nejde šeptat? Šeptat tady. Jsi opustil skupinu? Jsem neopustil skupinu, akorát mi spadla hra. Nice. Tak to nemůže, že jsi to hned našlo. Jo, tak asi dám jednu hru solo mezi tím, nebo? Tak to vydržíš, ne? Můžeš zatím mi povídat o tom, jak se máš a tak. To nevydržím, dám si solo jednu hru. A hned umřete v pohodě. Když mi když tak řekněte, já umřu jen tak. Jo. Můžu udělat něco jiného, než ho zabanovat? Ban him. Nevypadá to. No, tak já si mám taky tuhle z tu. Jo, taky tu mapu, co vy. Já jsem Jump Master. Okay, let's go boys. To je top shit zážitek, jak slyším to vaše klikání a vůbec to nesouvisí s tou mojí hrou. To já jsem to, já to tady landnul úplně profesionálně. Mimo všechny a se super lootem. Tohle bude dlouhá hra boys. Mm-hmm. Neměli jste vyhazovat nejlepšího z týmu. Máš mi. Oh můj bože. Ne. Dude. Nebíjí mě. Oh, it's fucking... Hádám, že jdu oživit nice. Týmáka. To bylo rychle. Revive. A jak to, že jsi offline? Tyve, všichni mi umřeli v tom týmu. V pořádku. Já jsem taky... Mě všichni důležitý taky v týmu umřeli. Pívni. What the fuck, já jsem kliknul a otevřeli se nějaký skurvený předměty místo, aby to začalo střílet. Tohle bude dlouhá hra, boys. Zajímavý. Whatever. Ten jsem chtěl umřít, když na to přijde. Jasně. Každý chce umřít přece. Oh. Ok, zdarec. Čau. Ahoj. Tak to, že jsi offline. Kdo? No, to je dobrá otázka. Já Ty? Jsem teďkon dohrál hru. No právě. Vláda Originu jsi offline. Jo no. Čekat, já jsem online. Ne. Tady koukejte, vám pošlu invitey. Ty musíš bez čeho začet utíkat. Ať, prostě poklidně zemřeš. Jo, to dělám já. Jo no. A teda obvykle zběsile vypustím drona, healovacího, s tím, že... Nemáš charity. Oh god. Já tě beru, že pro tebe je Fortnite lepší, tedy jodo, ale mě prostě Fortnite nebaví, takže... Hate na tebe, tohle je lepší. Ha. Já nevím, abych neřekl, že jsou ty hry lepší, ale prostě, když no někoho baví stavit, tak ho baví víc Fortnite. A já... Chceš přijít o views. Jak přijít o views? To je 117 lidí, boys. Musíme se snažit. To já zkusím asi ještě snížit zvuk té hry. Tady. Jo, no, musíš přistávat. Eliminátore. Garune. Jak ti mám říkat, eliminátor nebo Garune? Já to nemůžu Ječko? Přistávat. Ječko? Ječko. Proč bych mu říkal Ječko? Tak já budu mu říkat Ječko, aby to chat víc mátlo. Počkej, kdo je... Jo. Hele, ono mu to dokonce dalo, ten jumpstarter. Kam pak chcete jít? Volume je na 5%, pořád je to moc nahlas. Fascinující. Doufám, že uslyšíte zase moje cvakání. Jako svině. No to je ono, proto jsem třeba polovina lidí přišla, bych řekl. Je to tak, standard 2005, díky za follow na cvakání, ten se cení dvojnásob.
Tve, pojď, cvakej, víc, víc! To nesta... A já musím řvát vlastně, jak to bylo minule, že jo? To je ta vítězná formule. Vítězná formaci. Teď cvakáš jak dement. Jo, najstady je... Kam jdete? Dál? To se někam běží prostě. Samozřejmě, to je... Je těžký bez lootu. Ty nemáš loot? Nemám loot. High desert. I když je možné, že já mám jediný zbraň z vás, ne? Já mám zbraň. Já taky mám dvě teda technicky. Tady pro tebe další pistolka. Já vím, že máš rád. To můžeš, no, tak. Se to vezmu. Nevím, co to kurva, dej sem. Zničil. Ty máš sniperku, to bylo legendární, pojď sem. Jako zpátky tak jdu. Na předu tak. Ne, běžím, počkej. A tak mi ji přines. Co zahaď své zbraně kvůli tomu. Přines. Dobře, já teď zůstanu, budu to hlídat. Nice. Čekat, jedna z toho je mi úplně k hovnu, co... Ne, dobrý, to jsem ani nesebral, okej. Okay. To je divná hra. Tak to už tady bylo. To znamená, že si nemůžeme vzít náboje. Jejich zbytky. Jo, no. Čím pohrdli, to si vezmeme. S fucking scavengers. To jsme my. Ooooo. Oh. Ooooo. Oh. Oh. Nemáš pistolky. Vietnam, to je. Před Vietnam. Nice tady. Tohle to. Nice. Tyhle helma. Nice. Já to poskevenčujem, víš co, budeme vždycky jenom ve jeden týr, tak... A tady nikdo nebyl, já mám tady vzal kulas. Cože? Pingluzo? Jo. Jo, vidím ho. Tak jupi, jdeme umřít. Jdeme ho zkusit zabít? Můžem. To ale já už mám ultimátku, jsme si mohli jen tak v klidu lootovat. Tam jsou bacha za tím kamenem. Levo nahoře? Jo, už vidím. Já nemám... Zbraň? To je chyba. Já nemám nic na dálku. Tak... To u útoku. Vem meč a běž. To je... Tak já si dám... Richardu štít. Já ti hodím drona klidně. Počkej, hodíme si oba drona. Kde jsi? Už nechci. Já chci. Já mám už hodně nějaký shield. Hej, dron, vidíš, chceš drona? Mají lepší snipery než my. Zatím na mečkem jo. To jsou noknul? Co, já ne. Nice. Oh, čekat. Mají tam boxík. Shit. Někam pryč se musím schovat. Ok. Dobrý. Not nice. Moment. No, tady si jen tady tohle. Co já jsem v pohodě, já mám léčící věci, ale... Help. Počkej, já tě... Au, au. A... Nemůžem. Tam... Já jsem viděl, že jsem teplíte za rohem. Jo. Burst na single. Back. Cože? Back? What eliminated? Co je kurva back? Nula damage se mi povedlo. Čím víc pohýloval. Lidí... Pohýloval no. Jsem ale, no, to je pravda. Modpal by 120 lidí, za to bys měl ukázat prdel, no možná, že i to by bylo víc sexy než moje skills na tomhle streamu. Než cíle z té hře. Porovnáváme tady dvě opravdu hodně low level věci. A tak dobře se nám lootovalo. To je ono. Dokud jenom chodíme spolu za ručičku pouští, je to power of friendship, tak se nám daří. Ano. Jo, na tu letící loď. Můžeme jí přistát na ně. Dělej, dropni na tu letící loď. Dřív. Mm-hmm, ne, my se na rozdíl od nich trefíme. Aaaaaa, dolů. Tamhle, jo, dobrý. Tamhle, pojď. Jsou damačky, to nikdo není, to je v pohodě. Jo. Mám skoupě a pažbu dokonce. Taky mám pažbu. Epickou mám pažbu. Co vy na to? Já mám pistoli.
Ah, yes. Jo, když tak nechal jsem tu základní body shield. Počkat. Upředu, jste, týme. A už jdu. No, to je ono. Ne, proč musíme umřít tak brzy? Tak běž. Já nikoho nevidím. Vidíš ho? Hele, tady je mrtvola. Já nic způsobem nemá zajímavý. Jako je to tak, nic extra zajímavého. Nějakou zbraň pro boha. Bacha, tady, zezadu. Haha! Help! Co help? Dole. Nezavírej, tady. Dobře. Ty tady, tyhle. Žeš, nedělej tohle z ty debility. Já to mám rád. Umřeš já na mám to. Tady, mám tady ne, společnost. Ne, padl jsem dolů. Vidíš, umřeš na to. Ne, ne, zabil jsem ho. Kecáš, já ho zabil. Tak next level jako, kill steal. Příště bych si vzal nějaký kredit za to, že jako taky jsem mu jako něco udělal. Ne. Ty jsi řekl, že tady je. Dobře. O, oh, tady venku. Za 57. Kurva, co se děje furt s ním? Tamhle nahoře. Tadím. Chyť to. Tamhle. Jde po mně. No konečně. Jsem ho zabil zase. Easy. Nice. Asi chci kouknout na ty dinosaury, teď jsem našel dobrý scope. Yeah. Počkat, já budu tady na chvíli. Jo, taky. Dinosaury. Můžu se je pohladit? Hustý. Líbí se mi můžu ten tě, design docela. Můžu tě vzduchnout? Můžu tě vzduchnout. Bohužel, no. Když on lootuje furt, on se vůbec nekochá. Tak, tady hážu jaké bordely. Tady máš to peacemaker, kdyby jsi čistě náhodou to chtěl. Cože, kde? Tamhle? Ačkej, jak já to označený, budu... myslím. Jo, jo, jo. Jo, ale to mám, to je v pohodě. Tak já nevím, kde někoho najít a nechat se zabít. Ten píský pro, kterým se tu mluvilo, asi ano. Tu hru už hrál milion lidí, servery z toho crashovaly. To servery celkem divně já... crashujou, no. Tak kam jdeme na výlet? Nevím, projedem se tady po zipline. Jedem! Čekat nejdřív se tady, ale vypadá to, že tu nikdo není. Já to sem prostě hodím. Máme lootovat. Už je tady? Ne. A už je tady. Co tu máme? Super scope. Dobře, já se ho vezmu. A helma. A štít. Jsem stejně jenom vyměnil jeden scope za... Ne, já mám 8 nábojů, takový. Tak počkej, ať nějaký hodím. Hodík? To je 11 těch přidám. Dobrá práce. Skull piercer, rifling na longbow, wingman. Máte někdo longbow nebo wingmana? Wingmana? Jako... Longbow, mám. Jo, tak já mám nějakou epickou věc, počkej, já ti přinesu. Co to je? To je důležité říct. Nevím, je to super, počkej, ještě to nesu. Tady je nějaká docela rozumná zbraň. Tebe, počkej, jsi dole, jak se dostane tam? What the fuck? Tak skoro, no, jako. Tady je, tudy. Co? Tudy se tam můžeš dostat. Jo, tamhle. Ježišmarja, za větrákama je ten... Za větrákama, spooky. Ah, počkat, já ti vyhodím tu věc, koukej. Tady to. Okay, tak děkuju. Vyhodil jsi shuriken. Hraje se s tím dobře, akorát to rychle vybírá. Musí se to načaržovat nějak myslím. Nice, si nechám tenhle scope radši než tenhle ten scope. Zkracovač ultimátky musíš aktivovat, počkat. Jo no. A ho, tak, v, tom, ho v těch itemech vůbec, jo tady, počkat. Dobrý. Itemy se dají aktivovat? Počí. Je, vy jste zase nahoře už. Je, hele, díky. Okej, okay, ne, ne. Hodně lidí. A? Proč nechce? Nechceš. Líst po tom žebříku, kde jsou lidi? Já nikoho sejmu. Jo. Jo? Tak to je ta sniperka, no. He? Já tamhle někde, jo? Tu jsem jako sejmu, já jdu umřít. On tam jde? Tak jdem s ním. No. Bro, ty blázen. Neposlouchej ho. Když se to zmenšuje směrem k nám, tak tady můžeme zůstat a snipit. Počkat, že oni přijdou sem.
A čekej, to bude dobrý. Já vás budu prý tady od zhora. Ano, já kryju z menšího hora. Tam jsou. Tam je člověk ve vnitřku. Vnitř? Okej. Okay. Už zavřel dveře. Ty mi tady budeš střílet, hajzle. A tak když klidu počkáme, tak ono se mu to jako musí vylíst z toho domečku. Vidím ho, jak se laguje skrz ten domeček. Nice. Vzadu do kopce běžej. To mi vyběhnou tady úplně do boku, že jo? Vidíš ho? Tamhle jsou. Jo no. Vako. No jsem levej, já vím no. Ježiš, já se tady s nima nechci porvat. Teďka probíhá, bacha, jdou ti tam nahoru. Jo, tady. Počkám. Tak. Ježiši. Ne. Tak. Ježiši. Ne. Velice pěkně jsem nikoho netrefil. Velice pěkně. Taky? Já si myslím. To jsme všichni pe... Tady ten měl 615 kg jenom. Bože, jsme narazili na nějaký dobrý skvad. Tak když byli už jenom tři zbývali, tak... To jsme byli jako, no jo, chápu. To jsme dlouho přežili, jak jsme to udělali. Proč nikdy nepotkáme ty noobský skvady někde v midgameu? Vždycky... Protože ty vymřou hned na začátku. Ale jak to my jsme teď přežili? Že my jsme sneaky. Požitně. Požitně. No tak, jako je to blízko no. Požitně. Já jsem taky docela blízko. O. Ježiš. Ne. Ježiši. Hrajme ho trilogii, asi ne. Škola is gone. Poživ mě. Cože? Škola is gone? Tak. Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, popřípadě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně. Díky za sledování a čus.